Ay, es súper. No. Ay, es súper. Tady. To ještě nesměr, víš. Ty velký granule. Ty pojď. Tak, teď je to super. Jo. Ty jsi hodný. Ej, běhaj zle. Nekousej mi. To je ono. To je super, to je vončo. Jo. Dobrý. No. Výborný. To je kluček, ano, paráda. To je ono. Ano. Pojď ještě. Super. Super. Tak. Výborně. To mám tohle. Tak snaží se být to. Zdravější. Hej, sík. Hej, sí. Kde máš klikr? Pojď. Isi. Ono má celý hubě.